Nazdar lidi, já vás zdravím, já jsem Pepa Polášek, já vás zdravím ze Zlínského srazu, mně se tady strašně moc líbí, tady jsou sami fajn lidi, nás tady bylo asi 500, jsme si tady pronajali 4 haly, no prostě bomba, teďka možná ještě přiletí vrtulníkem, ještě tam nějaká limuzina, prostě tady úplně těžký hardcore, prostě úplně bomba, tady šampaňský teče proudem, obsluha nahoře bez, prostě go-go tanečnice, všechno, teď tady proběhne dražba mých grafik, prostě úplně best of, za chvilku budeme hrát kulečník, prostě, já nevím, tady prostě těžký hardcore, to ani v té Praze nemáte. I golf tady hraje, prostě super, slečna tady hraje i golf, prostě těžký profik, dvojnásobná mistrně republiky v golfu. Vodní postele, ty máme tu vodní postele, prostě všechno. Máme tu hologramy, má jako všechno, prostě action lidi. A přijede i Michael Jackson. Ten je po smrti, ne? Ale musíme. Přijede Lady Gaga, přijede písnička Poker Face, já jsem se inspiroval jednou její grafikou, takže prostě bude těžký action. Prostě já jsem tady kolegům ukazoval ty své grafiky a to byl takový luxus, že se těm lidem začaly třepat nohy a normálně dva musela odvíst záchranka, prostě z toho dostali nervový záchvat. Já nechápu, prostě ty moje grafiky, to je něco úžasného, jo, prostě úplně těžký epileptický záchvat z těch mých grafiků. Prostě byl těžký action lidi, jo, takže bacha na to, ještě jednou sraz fotopátračky 17. prosince léta, páně 2010, mějte se, já jsem Pepa Poláš.